Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 12.4.2022 a protože se mi podařilo malé fopa, tak udělám tohleto video, protože nechci nic odstraňovat. Takže KTV pořádá schromaždění. Nechceme cizí vojska na území České republiky a chceme svobodu slova. Je to 23. dubna 2022 ve 14 hodin. To je to malé fopa, které se mi povedlo. Já jsem tam nedal čas, takže za to se vám omlouvám. Nebudu nic odstraňovat, protože jsem se snažil okamžitě tuto svou chybu napravit. Já vám něco ukážu. Facebook vám totiž nabízí i tu možnost, když dáte upravit příspěvek, tak vlastně můžete můžete e, změnit i tu fotku. Jo, já jsem se ji snažil. Vidíte, tady je, 14 hodin. Snažil jsem se i na Facebooku opravit okamžitě. Dal jsem uložit už před hodinou. A z nějakého důvodu, když to, i když to vždycky šlo, tak dneska to prostě nejde. Takže se vám za to omlouvám, takže ještě jednou. Je to 23. dubna 2022, sobota ve 14 hodin. Opravdu se to bude konat, není to žádný fake. Tady máte oznámení o schromáždění. Začátek ve 14, předpokládaný konec 17 hodin bez průvodu. Počítám, že přijde zhruba 500 lidí. Když přijde víc, bude to ještě lepší. Samozřejmě, že jsme napsali i Ivo Vondrákovi dneska pozvánka na veřejnou diskuzi s občany. Rád bych vás pozval dne 23.4.22 ve 14 hodin na Masarykovo náměstí v Ostravě, kde se bude konat schromáždění. Nechceme cizí vojska na území ČR a chceme svobodu slova. Jelikož jste v médiích interpretoval, že umístění vojenské základny je na veřejnou debatu, zveme vás na debatu s obyčejnými občany. Pokud se nemůžete dostavit, pověřte prosím tímto někoho jiného z úřadu Moravskoslezského kraje. Takže Ivo Vondrák dostal oficiální, tady je datová schránka, poslali jsme to, je tady napsáno Ivo Vondrák, vidíte to. A tuhle tu stejnou pozvánku jsme poslali i panu Macurovi, který se také vyjadřuje v médiích. Také mu dáváme možnost, aby poslal někoho za sebe, pokud nebude moc. Tady je doručenka datové schránky do vlastních rukou, takže oba dva pánové to dostali do vlastních rukou. Promluvit může kdokoliv, podmínkou je slušnost, žádný alkohol, žádné drogy. Maximální příspěvek hovořícího 5 minut. Já doufám, že všechno dobře dopadne. Už se objevují takové komentáře, že samozřejmě, že určitě máme někde svoje kamery. Vážení přátelé z těch profilů, z těch anonymních profilů, nic neříkajících, kde je policie České republiky, která mi říkala, že budu mít ze dne 7.7.2021 napadení veřejného činitele. Raději to všechno zametli pod koberec. A to z toho důvodu, že ví, že vlastně máme záznamy z různých koutů, které ještě ani oni neviděli, jsou sami z toho hotoví a e, prostě tam by se prokázalo, že policie, že tak to raději zametli pod koberec. Ustal jsem si i dvě přestupková řízení. Do budoucna počítám s nějakou lumpárnou v souvislosti s tím Brnem, kde nás s panem Hlásenským ušili, ušili vlastně... E, že jsme si měli objednat KTV nějakou krádež nějakého notebooku z nějakého očkovacího centra. Opětovně to, to byla celá habadura. Máme to natočeno, byli jsme na to připraveni. Já si myslím, že tohle to začnou vytahovat v předvolební kampani na prezidenta. Budou se snažit špinit a dehonestovat. No bude to fajn, když uvidíme nějaké policisty, kteří nás šmírovali na benzínce a tak dál a tak dál. Kdo všechno v tom je zapojen? No. My to víme, ale uvidíme, jak to dopadne, jestli to náhodou opětovně někdo nezamete pod koberec. Takže to je všechno. Schromaždění se opravdu koná, takže ještě jednou. Tady je oznámení, všichni jste ho viděli. Pozvánku dostal Ivo Vondrák, datovka, dostal to, je to do vlastních rukou, pozvánku dostal Tomáš Matsura, do vlastních rukou. Když nebudou moci, mohou, mohou prostě za sebe poslat někoho. Kdo na to téma bude diskutovat s občany? Mějte se krásně a doufám, že počasí vyjde. Jsme na Ivan KTV Live.